Reakce kotvy a zátěžný úhel u synchronního stroje. Se zátěžným úhlem se setkáme při měření na synchronním stroji, který je přifázován na síť. V této přednášce se pokusím vysvětlit, co to je zátěžný úhel. Představme si, že máme statorové vynutí, které je narovnané, nebo stator, který je srovnán do roviny. Na tom statorovém vynutí jsou drážky a v drážkách jsou umístěny vodiče toho vynutí. Zvolil jsem si tady ten nejjednodušší možný případ a to, že na jeden pól a fázi by byla jedna drážka. Dále i rotor, budeme předpokládat, že ho narovnáme jako do jedné roviny. Jedná se teda o hladký rotor, ale já jsem to zde zobrazil jako zobrazil jsem to s vyjádřenými póly, aby to bylo názornější. Ten stroj má zde pod jednou pólovou roztečí je jeden pól, takže tady mám jednu pólovou rozteč, to je další pólová rozteč. Tento pól třeba si zvolím, že bude mít orientaci jako jižní pól. To znamená, když je jižní pól, tak ty siločáry vstupují do toho pólu. Na tom pólu je samozřejmě nějaký budící vynutí, který způsobí ten magnetický tok. Zde si zvolíme třeba severní pól. Pokusím se tady na tom obrázku nebo na té tabuli zobrazit tok těch magnetických pólů. Ten magnetický pól je proveden tak, aby to rozložení toho magnetického pole během té jedné polové rozteče mělo sinusový průběh. Takže tady v shodou okolností, když jsem si tady zvolil orientaci jako jižní pól, ty siločáry vstupují dovnitř, tak ten průběh toho magnetického, kdybych to tady nakreslil, tady kdybych se nakreslil rovnou osu, zde budu vynášet tau jako obvod toho stroje, kde tau P, polová rozteč, a zde budu vynášet velikost toku Fi, nebo magnetické indukce. Tak to budící vynutí na tom rotoru nám vytvoří magnetický pole, který bude mít tento průběh. Ten průběh toho magnetického pole by měl být sinusový, je to z toho důvodu, aby když se to indukuje do toho vynutí na tom statoru, aby to napětí mělo sinusový průběh. Další, tady ještě je bokotru, zde je vlastně polová rozteč a je to 180 stupňů elektrických nebo pi půl polová rozteč. Na tom statoru je to vynutí v těch drážkách, jak jsem říkal, a v těch drážkách teče nějaký proud. Protože samozřejmě bude předpokládat se na nějakou induktivní zátěž, nebude to přesně ve fázi, tak dojde k tomu, já tady něco jako navrhnu, ale dojde k tomu, že vlastně ten největší proud třeba nepoteče přímo v té ose toho pólu, toho magnetu a poteče někde jinde. Takže řekněme, že největší proud poteče třeba v této drážce, v tomto vodiči. Zde bude největší proud. Imax. Použiju tady orientaci letícího šípu. Když máme letící šíp, tak když má na začátku šipku, tak když ten proud teče směrem tam, tak vidíme pouze ty křídílka na konci toho šípu. Proto tam vidíme ten křížek. V případě, když ten proud teče směrem sem, tak tam bude kolečko. Největší proud, který poteče zpátky, bude třeba řekněme zde. Tak udělám velkou tečku. A v ostatní poteče o trochu menší. Tady poteče trochu menší proud, menší křížek. A tady poteče zase proud směrem sem. Dělám tam menší tečku. A tady zase bude nějaký křížek, kdyby se to postupovalo dál. Tady máme zase tečku. Zde bude největší proud. A zde zase nakreslím nějakou tečku. Tady nám, jak jsem říkal, na tom statoru máme drážky, v drážkách je vynutí, tam teče nějaký proud
A nějak jsem si to prostě zvolil, to teďka potom budeme pátrat, že to rozdělení proudu bude takový, že této drážce poteče proud, který bude největší, zde bude o trochu menší, poteče směrem tam, jakoby směrem do skříně, zde poteče proud směrem ze skříně sem, tady bude zase největší, menší a tam zase opačně. My tomu statoru v tomto případě říkáme kotva. Na rozdíl od stejnosměrného stroje, u synchronního stroje kotva je stator, protože tam se indukuje napětí, kam se indukuje napětí, tomu se říká kotva. A tento proud způsobí to, že vytvoří vlastní magnetický pole. Tak když si tady představíte, že tady máme v podstatě závit, kde tady teče proud tam, jako do skříně, tady teče proud ze skříně sem, takže tady máme jakoby cívku, ta cívka vytvoří nějaký magnetický pole, my tomu budeme říkat, že to je reakce kotvy, a největší to pole bude v podstatě jakoby ve prostředku té cívky, což je někde zde. Takže tady, když to je tímto způsobem, tak pomocí pravidla třeba pravotočivé vrtky, ty součáry budou směřovat nahoru, takže ten průběh bude vypadat se tímto způsobem, největší hodnota bude někde zde, a nejmenší hodnota bude tam, kde ten závit vlastně na kraji té cívky, takže nejmenší hodnota bude tady, řekněme tady, tady bude zase největší hodnota záporná, protože to má opačný smysl, tady bude řekněme nulová, takže ten průběh, tady nakreslím druhou osu, zase tady budu vynášet, tady jsem vynášel proud. Proud buzení, phi b, já to tady ještě označím, že tady to je phi b, to je ten budící tok. Zde budu vynášet tok té reakce kotvy, označím to phi a, ten průběh bude vypadat tímto způsobem. Phi a. My tomu proudu říkáme, že to je reakce kotvy. Takže, jak jsem říkal, největší hodnota tady té reakce kotvy toho toku bude někde v těch místech vyprostředku té cívky, tady té, a nejmenší hodnota bude na krajích té cívky. A protože tady to má tuto orientaci směrem nahoru, proto ten tok jde tady nahoru, a tady to má opačnou orientaci tímto způsobem, proto ten tok je záporný. Tyto dva magnetické toky se sečtou a vznikne vlastně celkový tok, který nám potom způsobuje to indukované napětí. Takže když to sečteme dohromady, já to tady zase vynesu. Tady použiju jinou fixu, kde tady ta modrá moc nepíše, použiju tam zelenou. Takže řekněme, bude ten celkový tok. Phi je zde. A jak se to bude skládat? No, sečtou se oba dva toky dohromady. Takže v tomto případě třeba řekněme zde, když to budeme sčítat tady na začátku té polové rozteče, tak tady máme průběh zápornou hodnotu, tak máme tento bod. Tuto velikost přeneme sem. V okamžiku, když tady ten proud reakce kotvy prochází nulou, tak máme pouze tuto hodnotu. Tuto hodnotu přeneseme sem dolů, dostaneme tento bod. V tomto okamžiku, třeba někde řekněme zde, dostaneme součet této hodnoty minus tato hodnota. Když to tady takhle přinesu sem nahoru, dostanu tolik přinesu sem dolů. A tak můžu pokračovat dál a dostanu, když to sečtu ty dvě křivky dohromady pod pobodu, dostanu průběh toho celkového toku. To je průběh toho celkového toku. To je ten celkový tok. Když ho označím, je to celkový tok phi, který se skládá z toku budícího plus reakce kotvy phi a. A zde si můžeme všimnout, že to napětí, vlastně, nebo ten tok, který způsobuje vlastně to indukované napětí, který to, že nám něco teče v tom statoru, tak ten tok je posunut, ten vrchol té hodnoty toho toku je posunutý, takže vrchol té hodnoty máme třeba řekněme někde zde, ale osa toho magnetu je zde.
Takže tady vidíte ten posun a ten posun, uhlový posun mezi osou toho pólu, magnetického pólu a vrcholem vlastně maximem toho výsledného toku je zátěžný úhel beta. To je ten zátěžný úhel beta. Ono ve skutečnosti je to trošičku složitější celý, ale tady to myslím, že bohatě stačí, protože vysvětlení je to jednak z toho důvodu, že my to tady počítáme, je to zjednodušení, že počítáme s tím, že tady stejná vzduchová mezera, že tady máme hladký rotor, i když jsem tady pro tu názornost nakreslil ty vyjádřený póly. Protože kdyby tady byly vyjádřený póly, tak tady ta vzduchová mezera není konstantní a pak to sčítání není tak jednoduchý a musel by se to ještě rozložit na příčnou složku a podolnou složku. Takže by to prostě tu situaci komplikovalo. Takže zjednodušeně řečeno, řekněme, že jsem předpokládal, že to je stejná vzduchová mezera, že tady máme hladký rotor, tak dojde k tomu, že při tom chodu toho synchronního stroje dojde k tomu, že osa, magnetická osa toho pólu nebo toho magnetu je posunuta vůči vrcholu toho magnetického pole, který vlastně indukuje to napětí té síti. Takže to celkový pole se teda skládá z těch dvou polí. Zobrazíme si to ještě trošičku v jiném obrázku, kde to může být třeba taky patrný. A nakreslíme si třeba náhradní schéma. Takže si nakreslím náhradní schéma synchronního stroje, tak zde máme nějaký zdroj indukovaného napětí, to je ideální zdroj napětí, který je vlastně úměrný otáčkám a velikosti toho buzení. Do série je zapojená podélná synchronní reaktance, označím XAD. Dále je tam zapojená rozptylová reaktance X sigma. A nějaký činný odpor vynutí R. Zde máme svorky. Dokreslím. Zde máme svorkové napětí, zvolím si ho třeba tímto způsobem, tu orientaci, tady je svorkové napětí U, nebo napětí sítě. Když jsem si to takhle zvolil, tak si zvolím ten proud tímto směrem. Je to trošičku odlišný, než je v učebnici, ale podle mého názoru je to názornější tímto způsobem, ale v podstatě je to jedno, jak si to zvolíme. Zde máme velikost proudu. A zde je v podstatě velikost toho ideálního indukovaného napětí UIB, který je dáno tím budícím proudem, tím magnetomotorickým napětím, tím tokem toho rotoru, těch pólů. Zde je výsledné indukované napětí, ale zase je to fiktivní, to indukované napětí UI. No a zde máme svorkové napětí. Můžeme si k tomu nakreslit fázorový diagram. Takže já si zvolím, mám svorkové napětí a zde si zvolím, už tady si zvolím osy, takže zde si zvolím třeba proud a proud budu předpokládat, že to bude synchronní stroj, který bude, nebo generátor, který bude zatížen do nějaký indučnosti nebo do zátěže, která má indučný charakter, pak ten proud musí být zde. Označím, zde je proud I. Tady bych chtěl říct jednu věc, že v okamžiku, kdyby to byl synchronní stroj, který by byl provozovaný jako motor a měl by induktivní charakter, tak by ten velikost proudu byla v tomto první kvadrantu. A vzhledem k tomu, že je to synchronní stroj, který dodává energii, tak vlastně ten proud musí být pod tou vodorovnou osou, musí být ve třetím nebo ve čtvrtém kvadrantu, v tomto případě bude ve třetím kvadrantu, protože to má induktivní charakter. Tento proud způsobí úbytky napětí. Způsobí úbytek napětí na tom odporu R krát I. Tento úbytek musí být ve fázi s tím proudem. Pak způsobí úbytek napětí na té rozptylové reaktanci X sigma krát proud I. Ten musí být posunutý o 90 stupňů. To je tady na ty indukčnosti, dále na ty indukčnosti, na ty podélné synchronní reaktanci zase
o 90 stupňů. Takže zde máme úbytek x a d krát proud i. Celkové indukované napětí, nebo to ideální indukované napětí u IB máme zde. U IB. A zde máme to fiktivní napětí u I. Tak, a teďka si k tomu ještě to obvykle nakreslíme do fázové diagramu a zde si to nakreslíme. Zde si nakreslíme ty toky, které zde máme. Takže ten tok toho rotoru, toho těch magnetických pólů, to magnetomotorické napětí, který nám způsobí ten tok, musí být o 90 stupňů posunutý vůči tomu napětí u IB. No samozřejmě největší změna je v okamžiku, když ten proud, nebo když ten tok prochází nulou, když ta změna je prochází zde, když to prochází nulou, je největší změna, proto tam je ten posun 90 stupňů. Takže o to obuzení, to magnetomotorické napětí, já to označím FB, ale je to samé jako ten tok FB, to je daný tím buzením, je o 90 stupňů posunutý vůči tomu UIB. 90 stupňů. Pak tam máme reakční tok, zde skutečně, když to máme indukčně zatížený, ta reakce působí jakoby reakčně, znamená, že to zeslabuje ten magnetický tok těch pólů, to má nakreslený červeně, takže ten tok musí být rovnoběžný, že je vyvolán tady tím proudem v tom statoru, tak to musí být rovnoběžný, tak ten reakční tok je zde. F, napíšu FA, a přesně to odpovídá vlastně Fi A. Ten reakční tok, to znamená, že to reakční magnetomotorické napětí, který působí proti tomu, který zeslabuje to pole toho rotoru, je zde a vidíte, že to skutečně to pole zeslabuje. A výsledné vlastně magnetomotorické napětí, který způsobuje vlastně to indukované napětí, je zde F. F výsledné, nebo je ten tok Fi, je zde. A ten tok Fi je zase posunutý proti tomu indukovanému napětí zde. O 90 stupňů. A na tomto obrázku si můžeme také zobrazit ten zátěžný úhel. A ten zátěžný úhel, takže to je ten úhel mezi osou toho magnetického pólu a vrcholem toho toku, kde tím místem nebo tím bodem, kde je největší tok, je zde na tomto obrázku. Zde je ten zátěžný úhel beta. Zde je ten úhel beta. Ještě bychom si tady mohli zobrazit takzvaný vnitřní fázový posun pro úplnost, tak já to tady to, ten skutečně existuje taky a vnitřní fázový posun psi je úhel mezi tím proudem a UIB, takže tady zobrazil, tak ten vnitřní fázový posun je vlastně posun mezi osou magnetu a osou drážky, která má největší proud. Zde je ten vnitřní fázový posun psi. Ale nás bude zajímat vždycky ten úhel beta. Úhel beta je teda úhel mezi napětím a UIB. Svorkovým napětím a UIB. Ten úhel skutečně uvidíme při měření a naměříme ho. Akorát musím dát pozor to, že v tomto případě jsem nakreslil stroj, který má jenom dva póly. V případě, když ten stroj má dva póly, tak se přímo 2P, když se rovná dvěma, tak stupně elektrické se přímo rovnají stupním skutečným. Ale v okamžiku, když ten stroj má více pólů, více jak 2, 2P se rovná 2, 2P, když je větší jak 2, tak skutečné stupně se rovná stupně elektrický lomeno počet polpárů. Takže v případě, že máme čtyřpolový stroj, tak polová rozteč je 180 stupňů elektrických, ale ve skutečnosti je to 90 stupňů. Ve skutečnosti to je jenom 90 stupňů.
Tady bych chtěl říct jednu věc, a to tam uvidíme přesně u toho stroje, proto to vykládám, že mezi tím statorem a tím rotorem bychom mohli říct, že existuje takové pružné spojení a dochází k tomu, že v okamžiku, pokud my dodáváme energii do sítě, tak ty osy toho magnetického pólu, toho rotoru, nám předbíhá to výsledné magnetické pole. Takže v okamžiku, když je to v generátorickém stavu, tak v podstatě jakoby táhneme tím osou toho pólu, že to magnetické pole jako za sebou. V případě, když ty osy jsou stejné, to znamená, že když přesně v ose toho magnetického pólu je přesně ten vrchol toho toku, který způsobuje to indukované napětí výsledného, tak máme chod na prázdno, je tam nový moment. A v okamžiku, když mi se to bude spožďovat, znamená, že když ta osa toho pólu, osa toho magnetu, toho rotoru se bude spožďovat za tím vrcholem toho výsledného magnetického toku, tak se dá o motorický chod. My taky uvidíme, když náhle změníme zatížení, že tam dojde k takzvanému kývání toho rotoru, že se tom prostě rozkmitá a pak se to ustálí. Takže tolik k měření na synchronním stroji, tolik k zátěžnému úhlu. Uvidíte to přímo při tom měření. Děkuji za pozornost.